přijímač, receiver, solo, 638 a Tesla. Krátké vlny, poměrně citlivé. Něco tam je. Na peritovou anténu. Не забывайте также про наши страницы в социальных сетях. Долгая волна. Радиожурнал на долгих волнах. Polské radio, jednička. Deutschlandfunk na dlouhé vlně, poměrně citlivé. Na feritovou anténu jenom. Střední vlny. Prognózy o tom, že nás možná čekají velká sucha, v pořadu Kontakt a nebo kupředu do minulosti nestrašíme. Jsme jenom první, kdo o těchto tématech na dvou místech zachytnout. Je 10 hodin. Prasowe komendy państwa już tutaj. Informacja została dostarczona do nas mieszkańców Karolina Sąsiada. A po czasie bude oblaczno z przemiankami. Ale na początek serwisu informacja z przed chwilą. Polskie drogi Dolnego Śląska. No, na východní normě tam nic není. Má skupina obchodovala s plnými hmotami. To by bylo.